Ne, kvůli tomu, že jsi to sebral ty, no. Oh, já mám paraš... Počkej, já mám padák? To chci! Hej, pojď se podat zpátky, pojď se kouknout, Bauchiči! No, ty máš padák! Já chci vidět padák! Já mám padák! What the fuck? Čemu mám Marino. Padák, sakra? Skoč dolů, dělej! Počkej, vejte. Ho! To si nějak srandu, ne? Se já jsem dalšího videa a tentokrát tady máme další Lucky Block Race. A krát dneska mám takovou speciální mapu a tady jsou dneska Bauchič a Vita. Co se? Travíčko, dámy a pánové. A dneska, jak už můžete vidět, máme tady kolem sebe spoustu Lucky Blocků, přesně kolem 8 Lucky Blocků tady máme úplně speciálních. A nevím přesně jejich názvy, protože fakt jich je hodně. A vlastně máme tady speciální mapu v tom, že tahle ta mapa se rozšiřuje. No, máme tady prostě strašně moc raceů, řekněme tomu takhle. Máme tady 11 raceů, přesně jak vidíte, race 11 je poslední. A na každém raceu máme přesně jiný počet lucky bloků, mám vždycky nějaký různý lucky bloky na tom určitým raceu. No a my nějak tak jakoby v každém videu bychom se koukli třeba na dva racey. Dneska bychom se podívali na ten první a druhý, což je ten, že tam máme ty normální a pak jich tam, no, to je docela dost, myslím, že 2, 4, 6. Tam jsou všechny ty krásy, to ani nevím. Jsou všechny horste, ano. Ten růžovej, no jo, vy to. No, nicméně v dalších videích se třeba koukneme na nějaký jiný, třeba na druhý, na čtvrtý, nebo na třetí, čtvrtý a takhle prostě dál pojedeme, no. A pak to nějak završíme a nevím, a přesně kolik tohoto takováhle menší série, no, nevím. Ano, co ne, jako určitě je potřeba zmínit, že pokud budete hrát tuhle tu mapu, tak nedoporučuji hrát, podívejte se na tenhle let's play vlastně od Vendaliho, protože tahle mapa, tam je takových modů, co jsem kvůli tomu investoval času a dojdu, dámy a pánové, že vám fakt rozhodně doporučuji, co podívat na tenhle let's play. Nehrajte je pravda, mapu. Protože koukněte, co tady můžete momentálně mít, koukněte takovýhle obrovský meč, takováhle šavle, tady toto kladivo. Tady ten meč, what the fuck is this shit, bože. Všechno jsme to museli stahovat, všechno nám to tady zabírá internety a všechno nám to tady prostě to, takže podívejte se na to, tady máte velký hook, tady máte... Ty krumpáč, me. To je zadil, kuráci sousedí se kvůli nám nemůže podívat tam nějak tu ulici, ty. No? No, nicméně, my se dneska na to koukneme na ten první a druhý race tam. A já bych byl moc rád, kdyby jsme dali k této mapě třeba na takových 3000 lajků, protože fakt jako opravdu musím říct, že tahle mapa vypadá luxusně. Nicméně my se do toho teďko dáme a jdeme si vybrat nějaký ty lajničky. Já chci červenou, jde tam. Já mám zelenou. Já si beru růžovou. Já chci červenou, ej počkej, tady nějaký jídlo, cooked pork shop, nice. Parchanto, okay. já nemám hangar bar, dobrý, už ho mám. Fajn, dobrý, takže jak se hypnul prostě, no. OK, jdem teda na to, 3, 2, 1, teď jdem na to. A už je tady začátek, už se mi tady něco spadnulo. Ty kačerov jak hurikán. Je, pánové! Je, Vendali nám bouchnul. No, a kaď já hlavně teďko nevím, jak já se dostanu zpátky. No, dobrý, hoši, to. Lucky Helm, Heroes Potion na začátku. Cože? No, jako... Ale dostaneš, to je vědu. Yeah, what? Hej, vidíte tady ty vozejky a v těch ty lucky bloky, what? Ty vole, tady je to tvý vozejčka. A počkej, ale možná to budeš moc chytit ty vozejky. No já si myslím, že bys mohl, no. Ale... Zkusím. No, nevím, zkus to, zkus FBI! Tam. Mám to. Je, creeper. A je, charge tady, pomoc! On z nich nic nepadá. No, to je kvůli tomu, že jsi to sebral ty, no. Já mám paraš... Počkej, já mám padák? To chci! Hej, pojď se pojď zpátky, pojď se kouknout, Bauchiči! No, ty máš parák! Já chci vidět parák! Kde jste? Já mám parák! What the fuck? Čemu mám parák, sakra? Skoč dolů, dělej! Počkej, vejte. Ho! To si nějak srandu, ne? Čemu mi je parák, sakra? Koukej. Jo, až paráčisko, hobby. To je banana basher, jo, že? Jo, počkej, jako já se dočko nahoru. Hej, díky, vážně, super. Zase zabiju. Čus. Hele, druhý Lucky Potion. Jako, hej, vážně mi to? Já jsem spadl. No, jako, nelhal bych, Vendeli. Já tady klidně zůstanu.
Ok, jak jsem zpátky, já jdem konečně tam, už jsem se tam dostal. Hej, co to? To je Giant, ne? To je Giant asi, já nevím. Co tam máš? Nevím. Mám zdání. Haló? Haló? Greedy McFotbe... Co? Co to je? Co to zase udělal s mojí mapou? Já chci nahoru. Tam zase máte nějaký skeleton army? Co to je? One is lucky, one is not. Je. Au, Bouchyči. Wow. Já jsem spadl domů. Co jsi mi to udělal? To jsi udělal ty? Já co si tam provádíte, sakra? Co si to dovoluješ, vole, mi říkáš, že jsem to neudělal já? Já jsem nic neudělal, pane. Co tam děláte, sakra? Nějaký vydrskeleton army tam na sebe posíláte, what? Oh shit, hej, kámo, to se mi nelíbí, Bouchyči, co jsi to spavnul? No to tady bylo. Co tam máš, Bouchyči? Co jsi spavnul? To bylo z bloku. To známe, to bylo z bloku, jasný. Vendeli, koukaj, Bouchyči, Počkat. Co tam máš? Po co? Vendeli, koukaj, teď uvidí. To skoro to tak tady jezdí. OK, takže já tady vidím nějaký věci. Aj kámo, nemám vůbec nic. Já mám vidím ten padák. K čemu mám padák, sakra? A je. To jsem nebyl já. To jsem byl já. Nebo ne? No já říkám, že jsi to byl ty. What? Bouchyči, tady kámo. Si mám nahoře máš česku, jo? Já nechci nic radit. Jedem. Já na to prdím, já jsem šel... Pánové! Help! Co tam je? Ve zdi jsem zůstal. Yes! A je, Buchtič to vyhrál, tak nic dneska no, dneska to asi nevidím moc dobře, protože jevad, já nemám takový věci šity. Aha, věc jo. Počkat, pozor, něco mi padne. Máš věcné šity. Vážně, zase další tentečka. Co to je? Jo, wow. Takový úplně, teďka mu padne tomu Vendalimu a teď jenom vidím ten Počkat, make it count? Co to je? Pánové, ano? Co to mám? Co to? Obrovský krumpáč, nějaký krystalový krumpáč mám. Hej, Buchtiči, můžu se prodat na tebe. Aha, já jsem s tím něco vykopal a on se zničil. Co to je? Já se trošku bojím, Vendale, co to tam dá? Až to uvidíte. Lucky sword! Taky mám! Kámo, ale já, ty pádo, já mám dva poušny a... Wow! Pánové, jsem teda doma... Ježišmarja, co jsi to tady zase spavnul? No podívej se na něj, to je hotový řidič. On tam normálně v tom vozejku, tam! Hotový lowrider to je. Hej, tak já, koukej, Bouchyči. No. Tak jo, já už mám hotové, můžu jít. Díky. Děkuju. Ale já jsem neviděl, co to skvělý, dělá, mamička, zase mě zabil. Počkat, ale. Jo, já už zase nevím, že nemám ten meč. Já jsem taky neviděl, co to dělá, jako ty, jsem to prostě kliknul. No, koukám, no, počkej, tak. Čau, Bouchyči, jsem tady u tebe a... Vy to? Koukám. Dár. Co mám? Hlava. Neviditelný vy tam. No, koukám, no. Nicméně, tady jdeme do arenky. Na konec, pedaga na závěr. A jo, ahoj, jdeme tam. Jdeme ta hlava, nice. Jo, dobré. Jste Mystery Potion, drink me, ok, jsem zvědavej. Díky, soundness, weakness, mining fatigue, nausea, blindness. No, hotovej feťák. Tak jo, jdeme, já jsem ready. Očkej, já nejsem. Já nevidím ani hobno, vole. Chvilku. Nevidím. Jestli chceš, já mám tady Evil Potion, jo, ale ten použiju na tebe až potom. Ne, vole, minutu a půl, nebo počkej, já si dám kill, vole, to bude jednodušší. Kdybyste teďka věděli, kolik toho mám na sobě, jako... To já také. Ečiš na mě, jo? Pendeli s tím velkým, ani nebudu říkat, co to je. Velkým dildošem. Na to, jo? Okej, takže můžeme jít na to, můžeme si dát pořádnej fight a koukám, že Bouchyč už tam... Nemáš like. Co? Tvej. Počkej, teď jsme ještě nezačali, už jen zabít. Ach bože, dobře, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď jdeme na to. Kdyžte si mě. Co? Jakej banána basher, co? FBI! What? Co to tady děláte, co to máte za ultimátní meče, what? Čau, Bouchy. To vůbec. What the fuck? Čau, Vito. Počkej, ne.
Mrtvý, vyhrál jsem! To, já si myslím, že jsme asi skončili s týma tím, nicméně... Čau, je to? Vendali, baví tě to? Chyť mě! Vás seš Vendali. No, nevadí. Hej, portneme se teda zase na spawn. No! Ty věci, které jsme si teda jakoby tady z tohohle rejsu sebrali, tak já bych se normálně někam schoval tady do těch čestek a potom třeba nakonec, až bychom dodělali celou tuhletu mapu, tak bychom ty věci jakoby si vyndali a normálně bychom s nima se všema bojovali. Tak je taky vyndám. Buf. Do this, guys. Já! No, nevadí, takže dáme si to tam do těch čestek. Sem, strám sem. Já se dám tady do rohu. Tak, já strám Lucky Sword, nice. Strám byl na začátek. Hej, já mám tady ty gatě ještě, já jsem si je na sebe nedal. Jsou nějaký Night Hala. Leggings. Wow. Koukej na to, Vendeli. Proč ty máš, jo? Padák, tam dám, co? Vendeli, koukej na to. Co to je zase, co to máš? Co? Tech Illumic. Oho? Ukaž to, Bauke. Efficiency MLG, Silk Touch MLG, Unbreaky. Ukaž mi to. What? Co to je? Co to je? MLG, kouká to. Vy to máš na sobě ještě tu diamantovou. Já jsem MLG, počkej. Já to už vyhazuju. Ale takhle to nefunguje, Baukyčí. OK, jdeme teda na race 2. Tam by měly být tady jenom takovýhle ty základní žlutý bloky, které jsou vždycky v každých lucky blokách. Když se na to zvědavej, co tady získáme za nějaký ultimátní věci, no a já myslím, že můžeme jít na to, nicméně můžu říct ještě dopředu, že tahle ta mapa vypadá úplně luxusně. Koukejte na to, jak je to úplně stylizovaný do toho, ne? Úplně luxus, no, nicméně jdeme teda na to. Co? Chy. Co? Jaký Ahlu Akbar? Chyda, chy. A, tak, dobré, je. Yeah. Já mám už zároveň tady Lucky Sword. Co? Už máš Lucky Sword? Jo. Wow, diamanty, prosím, 20 diamantů. To bombarduje. Nice. Yeah, nice. Mám luk. Co to je? Hero Sword? WTF? Jo, přesně ten mám, přesně. To je meč hrdinu. No, to jsem já, no. To není Balkyč. Je, pánové. Vendali, to je zajímavé, že já to mám taky, jo. Pánové. Lucky chicken. Yeah, koukám ty jentíčka tam. Bude nádherný. No, další diamanty, 40 diamantů mám teďko, wow. Je, dostáváš, tyhle, boss, guardian boss, nice. Protože jsi ty diamantovej majster štiku, já jsem au. Jaký majster štiku, WTF? Zabráka, hoši, jak se, doprčit, jak se tam mám dostat, když tady my jsme zničili spavon. Nechci nic říkat, ale jak já se mám dostat dál, když tady mám bedrock před tím vchodem. Nemáte někdo kumpáč? Na bedrock, ty jsi trošku jasný, ne? No ne, máme tady no. Něco kolem toho, a dobrý, já jsem to... Vendali, hele, mám hero show, lo, jako, ale zrovna to nemám. Tady, říkat, ale WTF, co zase tady za ty velký TNTčka? What? Co to je? Bauchyči, co to je? Já jsem musel zničit, Koukej na to! Počkej! Čum? No, jsi zhulenej, no. By the way, víte o tom, že když zničíte tu zeď, tady z těch lucky bloků, tak z toho získáte nějaký ty candy. Jo. No, yellow candy jsem z toho získal, ty krásy, když jsem to zničil. Wow. Prosím, ne, jen ty jentíčka. Ne! Jo, nice diamanty, jo! Kdo mi tady zničil cestu? Ježiš, to jsem to zase udělal. Já, no, určitě ne. Ti je zničil 100% nějaký creeper. Jo, wow, tady ty ryby, co to je? Creeper. Rybičky, ne? Ale kde jste už, ty? Já jsem úplně skoro na konci. Já jsem vůbec. Už tady u toho checkpointu, teďko jsem získal checkpoint. Jo, tak to je dobrý. Hej, co mám tady? Nic. Já jdu Vendaliho cestou, protože mám všichni zničený. Co to je zase? Lucky Sword, nice, to se hodí. To si děláš v prděl, že zrovna v tých někdy skočím, tak dostanu poison od vítra, ty vole. Ty budeš zase vidra někde, co? Mě nakazil nějakej vidrman. To je zvědavý, co to bude. Jo, tak tady asi. Nice. Do prči, zase. Rip. Jau? Ne! Co je mi to? Tam uvidíš. Jau. Kill bude rychlejší. Jau. Kill bude rychlejší. Na tom bloku. Ne, vůbec jsem to neudělal já. No. Já jsem si nevím, co tam sakra bude, ty kráso. No jako, mám tady díru a potřebuji jako... Díru, no. Nic perverzního, doufám si nemyslíte, hoši. Dobře. Ne. Lava, ježišmarja. Ne, ono pochmaly, ty jsi dobrý. Allah Akbar. Začátku, ale mám lucky bow, jo. Já musím zase celou dobu jít nahoru. Půl hodiny tady, k čemu mám vlastně tady to Wither Staru. Výborně, moje cesta už je zase funkční.
Ne, Vita to vyhrál! Jo, jaký Vito kazeta mě nezajímá, teďka tady tryhardím. Vito kazeta. Tak jo, já si tady jdu poskádat všechny své hero-věci. Ty máš všechny... Co? Co? Tak to máš! No, Hero Sword, Hero Showball, Hero Fishing Rod, Lucky Bow... Co je jaká díra tady? Vito, koukni se dolů. Killer Bunny, pojď mě pozdravit, Vito, pozdrav mě. Kde seš? Tady dole, koukni. Dělej, ole, už umírám, dělej! Já tě nevidím! Já jsem dole! Teď se koukám dolů! Já tě vidím, jo, tamhle, OK, no tak zase jdeme zpátky nahoru. Musím to vydržet zase tu cestu. Vyboru, toto je na ufony, toto! Já mám ufony, hemčka, já si dám candy, já budu mít speed. Mám speed, jo, nice. Whee! Dole! Bauchyť zase umřel, super. To je zahovaký u tohle. Vymyšlel Michael Bay, ne, ty vole. Michael Bay efekty. Hotový. OK. Je. Poslední lucky block tam byl. Ježmarja, už jsem obejít na konci. No, já taky, no. Prostě, ale ne, já jsem nechcípnul, já mi to smět, já jsem spadnul, vole, do na tu, vole. Já jenom vidím Vendelyho, jak úplně už jde do toho cíla. No, Vendely. No, jo, jsem slowness a blindness a mám tady ufony, vole, jděte do hajzlu, všechny! Tak se mi to líbí. Tak, to jsem co si... Baukyči, co jsi to tady dal? Toto já nevím, dobrý den. Mi zase padám! 4 bloky před cílem a musím zhebnout. Vážně? Já to prdím, já jdu taktika, flambovaný banán, čum na to. Já se tam nedostanu pořád. Dar. Taky flambovaný banán, bože. To je tu taktiku, jo? No, jsem zvedavej. Až nějaký silverfishy, ty mě nezajímají. Vita pořád umírá. No FBI. Už ne, protože Bauchyť jsem dal prostě ty moby, že jo? Yes! Puu! Aha, OK, tak já jsem z toho ještě nedostal, tak já to vzal něco z Bauchyče. Ty už jsi byl na konci skoro. Já, a už asi 4x, bože! Docela vtipný, jak tady všichni zombíci koukají nahoru, že chtějí toho vyležit. Mám ho naštvat. Tě zapiju. Já už ho ne, Maria! Bože, checkpoint, nice, konečně mám. Pozor, dobrý. Arénky, no. Kluci, zažijte, no, tu nicméně, arena. Mohli bychom si, počkej, vyrobíme si nějaký věci, protože já nemám vůbec nic. Já mám jenom prostě zase holou prdel. Ne? No a já bych si mohl udělat nějaký věci a hned jdeme na to. OK, takže jdeme teda na to, jdeme do arénky, pořádně, Bauchyči, portni se. Tak, a hlavně tady budeme bojovat trošku normálně, jo, ne? Jo, jako no. Bauchyči. Jako, jo, Bauchyči. Dneska žádný Need for Speed nemám. Ježiši! Co? No, tak jako já asi umřu sám, no. Jdeme to, jo? 3. Počkej. Umíráš, ne? Já si dal unlucky potion. On si dal už tady unlucky potion, to už tady předem zdává. Nechcete mi někdo dát aspoň mlíko nebo nějaký to jablko, abych trošku se vyhýloval, prosím. Chytej. Já mám jenom 2. No jasně, v pohodě. Obě 2 jsem teď snět. Tak no, děkuju, mám jedno prase svíčko. Prase sobecký. Nevyužívejte toho, hlavně na mě neutočte, jo? Jako, ne. Ne. Co? Ne, to jsem nebyl já. Co? Já mám svou růmeč. OK, tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. Chytej výkres. Cože? What? Nic nevidím. Kde jste? Já vás nevidím. Já jsem to vyhrál. Já jsem nic neviděl. Prosím, že jsem to vyhrál. Co? Vyhrál, no. Jestli jsi zabil... Zabil jsi mě a zabil jsi i Václava, ne? Ne, zabil jsi mě ty, Bauchyči, už jsi mi dal ten vidr na mě. Jo, chujus prostě, no. Kámo, já jsem to vyhrál s jedním srdíčkem. No. Ježišmarja. A čau. No. Nicméně, jdeme teda asi na spawn zase. Back to spawn, rychle portí mě. Dobrý. Počkej, já jsem v aréně, já nechci do arény. Neberte mi knížky. Já jsem tady s Buchtičem. No, dobrý, tak jo. A jakož, to jsem vám na začátku ještě neříkal, já mám tady momentálně 34 emeraldů. Za ty emeraldy si můžete zároveň potom koupit tady a vlastně normálně další sety, za který vlastně potom můžeme za ně bojovat. Jen tak pro info, tady The Big Steak. Za 8 emeraldů, what the fuck? Nedáte mi někdo krumpáč, prosím. Krumpáč, jenom krumpáč. Já tady, mám pár emeraldů, já bych to potřeboval, jako jo. Já krumpáč teda nemám. No to nemám, kecáš. Nevedu, neznám. Ale můžeš si tady vzít, tady v tom máš kit. Wooden crafter, free. Nebo tady máš lapis builder, free.
What the fuck? Kámo, Reaper za 10 diamantů, to si děláš srandu? Česku, sorry. To je hustý. No nicméně, za kolik si můžu koupit, nebo co chceš tady emeraldu? Čum na mě, vole, čum, já jsem dřeva. Pouchyč dřeva, jako. Zdár, kutí. OK, vy máte emerald. Oh, ty, nebo to je lapis lazuli, ty kráso. Wow. A pokud je další gear, kucí. Sej máš, jo, máš, ukáž se. Ale od někoho jsem si půjčil krumpáče, jo, kašu na to, já chci taky věci třeba. A teď máme merchanta za 30, wow, 34, to můžu mít teď to, ten pink, jasný. Mech flyer za kolik je pink? Já chci růžovou. Jo, ty chceš růžovou, jo. 30 emeraldů a 30 diamantů. Nechcete mi někdo půjčit, dám jenom 12 emeraldů. Rainbow Builder, kámo. To je hustý. Wow. No, tak to vidím, že fakt příče si koupíme, když tak potom, možná nakonec, já bych to možná nechal. Necháme si ty emeraldy a takhle, že si to budeme stakovat, a když tak nakonec no jistě, bychom samozřejmě. Si koupili, nakonec bychom si do té arenky třeba koupili nějaký ty kity a podobně, no. To už uděláme příště, nicméně, no co příště, až možná nějakých 5 dílů, uvidíme. Nicméně doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě dejte like, určitě se koukněte tady na osobní kanál, který má do popise videa a uvidíme se u dalšího dílu z této mapy někdy příště. Tak jo, čus! Chup!